každý rozumný člověk musí pochopit, že se Knihankov musel změnit. Můj názor je, že v poslední době ta komuna je jiná. Když to jo, na tom YouTube hlavně tě sledují lidi kvůli knížkám, teď tam začneme dávat podcasty, takže jim to jako narušuje tu jejich, jakoby na co jsou zvyklí, co mají rádi, ale oni to nemusí sledovat. Tady u nás, dole, kde bydlíme, hlavně v téhle místnosti, hlavně tady, teď jsem stála vlastně na chodbě a viděla jsem tu kuchyni jakoby před sebou, chtěla bych být babička. A myslím si, že přesto všechno, že tady je tolik pejsků, tak se to dá udělat tak, aby to miminko tady bylo. Tak, ahojte. Ahojky, internetová smečko. Ahoj, zdravím. Dneska to teda uveďte, kdy jsme u vás doma. Ano, jsme u nás doma, je tady 27 pejsků, přičemž jedna kašlající mašinka, která za chviličku jde na veterinu, takže se omlouváme, jestli něco uslyšíte. Je tady malej Olin, co asi není vidět. Ukážu. Mamčina nálepka. On chce točit taky. A je tady moje maminka a Tereska. Dneska máme díl s maminkou. A tak možná hned na začátek bychom tě poprosili, jestli by ses, protože třeba nás poslouchají lidi. Pardon. Dneska to bude trošku i s doprovodem. No, si jo. Autentické. Tak a pan ředitel už je taky potichu. Tak. Ano, představ se nám. Jo, protože třeba pro lidi, kteří nás poslouchají jenom podcast a nesledují třeba ano. Irču na YouTube, tak aby viděli vlastně o koho se jedná. Tak jestli se nám jenom ve zkratce představí, že ano. A jestli čteš a samozřejmě máte teda pejsky, to je úplně jasné. Takže dobrý den, ještě jednou vás všechny zdravím. Já jsem takzvaná maminka z Knihánkova, neboli maminka Irenky. A vlastně spoluzakladatelka toho našeho spolku Smečka z Knihánkova. Kdybych to rozdělila na dvě části, čtení pejsci, tak u nás v rodině se četlo od malička, my jsme byli rodina, která čtení milovala, ale takové ty klasiky, v podstatě za mých mladých let ani tolik knížek krásných a nových nebylo, ale já jsem vyrostla na Foglarovi, vyrostla jsem na Jules Verneovi, to mám vlastně načtené všechno několikrát a strašně, strašně se mi to líbilo, pak přišel Alexandr Dumas. A vlastně až po narození Irenky jsem začala číst víc, ještě než jsem četla, protože u nás dřív to bylo, se třeba koupili dvě knížky na narození, nebo tři knížky na vánoční prázdniny a Ježíškovi. No a až vlastně s příchodem Irenky, s tím, že vlastně po revoluci se otevřely brány knížkám a knihkupectví začaly být prostě úžasné a začaly vznikat další a další, tak jsme začali číst víc a víc. No a Irenka potom vlastně založila knižní YouTube, ona byla úplně první v České republice, která začala natáčet o knížkách. Jo, ano, to jsem nevěděla. Ano, ano, jenže ona jako by ta komuna, která... A který to byl rok? 2012. 2012, no. A ona vlastně měla kolem sebe takovou strašně jakoby silnou komunu, kteří s ní začínali, ale v podstatě do dnešní doby si myslím, že už téměř všichni z těch úplně prvozačátků vydrželi, že jakoby už skončili a přišli vlastně zase úplně noví. A ona i za tu dobu se ta knižní komuna docela hodně změnila. Něco k lepšímu, něco si myslím, že třeba i malinko k horšímu. Nicméně čteme pořád dál. Čteme pořád dál. Komunita, konflikty a krize. Ano, to klidně můžeme dát do bonusu. Hrahu, podpoříte náš transparentní účet. Ano. No a teď ještě ti pejsci. Ono je legrace, že já, když jsem byla malá, tak u nás pejsci být nesměli. Tatínek byl velice přísný se svojí maminkou, mojí babičkou, kteří tady vlastně vládli, sice jakoby laskavou, ale velice pevnou rukou, někdy mírně despotickou. A tady pes být prostě nesměl a to bych si ani neodvážila jako tady přinést. Vůbec psa. Nemít psa v domác, jakoby doma, venku třeba jo, nebo ne. Vůbec, ani venku? Vůbec. Na zahradě, břinče, vůbec, protože tady byla hrozně nádherná udržovaná zahrada, kde se prostě muselo pořád pracovat, já s bráchou jsem tomu říkala povinné galeje. A pes by rozhrabal záhonky, takže ani venku, nikde. Tady mohla být jenom jedna kočka, vždycky kocourek, černý, jmenoval se Čertík, toho si babička vždycky vymazlila a ten jakože jo, já si vzpomínám, že když třeba babička válela těsto na štrudl, tak to těsto takhle jako viselo dolů z toho stolu a ten Čertík to takhle chytal a papal to ze spod a dávala mu vždycky syrový žloutek, takhle přímo z té skořápky, aby měl krásnou srst. Takže u nás jedna černá kočička, kocourek teda, ne kočička, a jinak nic. A úplně první vlastně pejsek, který tady byl až když bylo Irence 8. A to teda už potom s dovolením, tak trošku, tatínka
babička už byla mrtvá tenkrát, tak jsme si pořídili jakoby prvního pejska, to byl Vlčák. To jsi mluvila jako o tvojí babičce, ne? O Irin... O mé babičce, jo, tamhle, její prababičce. Takhle, takže... Naši maminka, kterou znáte, babička. To bylo. Ano, babička, jo, babička, moje maminka, ta je milovník zvířat, ano, tady měla psi hned, ale ona musela taky poslouchat, taky tady být nesměli. No. No a pejsci vlastně první tady byl Vlčák Ron. Beneček. No, ano, Beneček. Toho tady někdo vyhodil, to byl takový voříšek. My jsme zachránili pejska Benečka, já jsem ho úplně zapomněla. Benečku, promiň. No, Benečka, toho teda jsme napřed ukrývali ve sklepě před tatínkem. Ale jako jenom jako pár hodin, ne, že bychom ho tam měli zavřeli. No, no on to potom tak nějak jako... Tak nějak to zvládnu. A Irenka s Benečkem vyrůstala. No. To byl hrozně hodný pejsek, ale potom už, jak zestárnul, tak měl strašně silnou demenci. Po nocích vyštěkával chudáček a už třeba on oslepl, ohluchl, padal nám ze schodu. Ale jakoby držel se strašně dlouho. Jo, a kdo přišel po Benečkovi? Tak, po Benečkovi přišel Ron, to byl Vlčák. Toho jsme si teda vzali úplně od malého štěňátka. A ten tady taky pobyl v podstatě hodně dlouhou dobu, ale on byl takový hodně divoký, nespoutaný, to byl takový rarášek, který měl hodně černých puntíků. A možná, když bych se zeptala, který třeba pejsek za tu dobu ti přišel, že byl nejhůř zvladatelný, nebo že třeba teďka máte Kvída a nějak jste ho teda zvládli. Jirenka ho vlastně zvládla. Jo. Ona fakt jakoby zaplať pán Bůh, že ho zvládla, že on byl třikrát zbalený, že už pojede zpátky do útulku, že to prostě nejde. Potom, jak se zakousl z Dendovi do hlavy. No právě, ono to musí být hrozně náročné, když tady je tolik pejsku, tak samozřejmě musíte brát, nebo musí se brát ohledy i na bezpečí, jak vás. Ano. Tak i dalších pejsků, potažmo třeba, když k vám, že jo, míváte dny otevřených dveří, které teďka bude zrovna v srpnu, že jo? Teďka ten vlastně příští velký týden. Bazárek, tak musíte brát vlastně i ohledy na ty třeba lidi, kteří budou chodit, takže... Takoví ti, kteří by mohli udělat nechtěně problém, jsou vždycky zavření nebo hlídaní. Já osobně jsem měla asi nejhorší problém s nerem. Protože to do dneška z toho mám úplně husí kůži, když jsme si ho dovezli, to byl pejsek, on je v něm je pitbull, zachráněný vlastně od skvotu někde od feťáku. A z Havířova. Z Havířova. A on byl úplně nesocializovaný, oni ho v tom útulku trochu jakoby dali dokupy a adoptovala si ho paní, kterou první den hned pokousal. Takže ona ho vrátila s tím, že prostě jako pitbull pokousat ne, prostě nechce. A on s tou nálepkou už tam zůstal jako na furt, protože ho nikdo nechtěl. Pes, který vyjel po pánovi, po paničce, kouše. A on se stáhnul do sebe, on nechtěl vycházet ani z toho kotce. Prostě 7 roků zlomený pes. A my jsme si ho vzali na zkoušku, že prostě bychom snad možná pomalinku ho mohli socializovat s tím, že když to nepůjde, tak ho prostě vrátíme. A on už tam ho dožije s tím, že on ani nechtěl jít na procházku. On neměl představu o prostoru, prostě on byl furt zavřený v tom koci, protože chtěl, prostě on už chtěl umřít. Jenže u nás naštěstí měl náhubek. První večer chtěl za mnou do postele. A já vím, že ti pejsci nesmí nahoru. Oni musí být pořád na zemi, aby nebyli jakoby moc dominantní. Tak jsem mu tak jenom jako jemně, já jsem mu ani neodstrčila, jsem mu dala ruku na hrudník. A on teda po mně vyjel, šel mě po krku, narazil mě na stěnu a to byl tak škaredý útok, že kdyby neměl teda náhubek, tak by to dopadlo hodně špatně. Má velkou sílu. On má ten pes, když no útočí, má strašnou sílu. Teďka už ten Nero... Teď je to největší mazel snad celé smečky. Fajn, ale i tak, jako kdyby se tam něco dělalo, tak byl by schopný jako... Jo, když... On je zvlášť pořád, já vím, že on byl tam vlastně... Ne, on je tak jako... On je sám svůj, on je samotář. Babičky, jo. On je takový, že aj si občas chodí sám venku. Občas i venku chce spát. Ale dojde se třeba pomátli nebo tak. No ale on nechtěl vůbec vyjít ven a to, že začal chodit na procházky, on ani se neuměl venku orientovat, on prostě vůbec nevěděl, co to je. A teďka teda on si žije tak nějak svobodně, že si přechází od nás nahoru a z vrchu k nám a od nás ven a chodí se teda strašně moc mazlit a zvládnout. To jsem hrozně ráda. Mě možná ještě teďka, to jsme vlastně nikdy i třeba neprobírali, jak to u vás chodí, když vy vlastně vedete domů nového pejska a vlastně musí se ze všema, že jo, protože jsi tady ty, je tady maminka, babička z Denda, musí se ze všema seznámit, aby tam nebyl třeba, že nějaký, nebo zvykat si prostě na toho pejska, jak to u vás funguje, když teda vezmete toho pejska nějakého k sobě domů, tak jak seznamujete třeba s ostatníma? No, podle toho, co to je za pejska,
a taky v jakou denní dobu přijede a kdo ho přiveze. My jsme se teďka zhodli na tom, že si pro ty pejsky nejraději chodíme sami, jezdíme. Nejradši, no. Protože ještě když je tady třeba ten člověk, co ho přiveze, tak to jakoby je další faktor, jo. Co to vlastně... A se radši se znamujete v tom jeho doteď jakoby přirozeném prostředí, nebo tam, kde no, on vlastně nebo na nějakém neutrálním. No, nebo na nějakém neutrálním. A s pejskama dřív jsme chodili na ulici je seznamovat, aby to bylo úplně jako neutrální. Ale teďka, když je to jako hodný pejsek, tak oni už ti naši jsou zvyklí, že tady celkem chodí noví pejsci, takže už je seznamujeme na dvoře. Jo, ale třeba po, jakože po částech, že tam nevypustíme úplně všechny pejsky, záleží. To, to, to byla další otázka, jak se znamujete s pejskama. Postupně pouštíme, ale třeba teďka Grantík, co přijel z Prahy, tak ten no ne, no tak my jsme přijeli tak strašně pozdě, že on šel přímo vlastně, on se vyvenčil na dvoře a šel přímo jakoby balkónem k mamince nahoru a tu první noc spal nahoře. Seznámil se s pejskama, co byli nahoře. Tak a my jsme si mysleli, že velice postupně ho ráno seznámíme s tou smečkou. A ráno, když jsem otevřela dveře a vypustila tu naši hordu, tak on si chodil po dvoře. A tak nějak jakoby, jako splynul s tou smečkou okamžitě. On není vykastrovaný, ale on je tak hrozně hodný, že ti pejsci z něho absolutně necítí konkurenci. Jo, jo, takže on jako se seznámil úplně v pohodě. Kdybychom vzali nějakého druhého kvída, tak to by bylo horší, protože už víme, že by do sebe šel s kvídem, s Dustym. Že už je tam víc jako, je tady pár těch jakoby, alfa samců, tak už... Ti alfa samci, to je jako problém, to je jako třeba Dusty, ten má strašně rád lidi, ale teda na ty pejsky musíme dávat pozor, protože on občas vyjede. A Kvído u nás není největší alfa samec, největší alfa samec je Dusty, protože Dusty sejmul i Kvída právě. Takže on je jako na pejsky spíš. Na Kvído je spíš na lidi, jakože tam si tu dominanci trochu a na pejsky spíš. Dusty je na pejsky. Kvído taky dokáže být na pejsky nehodný, ale on je nekousne, on je spíš povalí. Dusty jo, i kousu. No, jo. No i když vlastně Kvído taky Kvído kousu. Kvído taky dokáže kousnout. Tak a tak jsou to šelmy. Ale oni zase neublíží nějak, jako že by úplně vyloženě pokousali. Řešili jste někdy, že by se třeba fakt ti pejsci, jako že byste je museli úplně odtrhnout a třeba jít i na veterinu, že se nějak jako dokousali. Jo, to máme tady, ale to už všichni ví, kdo následuje. No. Trojkombinaci. Máme dole Emila a Muka. To jsou oba vlastně potížisti, kteří v útulku byli proto, že koušou a takhle, Emil byl v útulku proto, že kouše, že má strakovou agresi, protože byl nesmírně týraný do třech let a Muk zase byl v útulku, protože ho nikdo nechtěl, protože je strašně hysterický. A ten tam byl 7-5, jak tam byl dlouho? 5 let? No, myslím 6. 6 let. A Emilek taky tam byl strašně dlouho v tom útulku. Ten je ze světa. Takže, ale, jo, ale teď už víte, takže si na to dáváte, že jako nedáváte dohromady. Ne, Emil a Muk se mají právě rádi. No. A přišel Bernie. Bernie je mix borderky, on je hrozně chytrý, ale potvůrka taky jako si dokazuje rád dominanci. A ti tři teda, jakoby Muk a Emil, se nesnáší s Bernie. A Bernie nesnáší ty dva. A ti, když jednou teda jakoby my jsme oddělovali, že třeba byly různé světelné signály, když je Bernie na zahradě, nesměli ti dva, či Bernie u babičky nahoře. No ale přišli k sobě, dostali se do sebe a strašně se potrhali. Fakt jako na hrudničku, že? Měli rány všichni. A to byly taky vlastně potrhaní, my jsme je od sebe otrhli a museli jít na veterinu. A i když byli vlastně servaní, a to byla jediná taková velká rvačka, tak oni nesnesli jet jedním autem, to bylo strašný. Ježiš. To bylo strašný. Teď je to už trošku lepší, že třeba i jakoby se snesou, když jdou kolem sebe, ale stejně teda bydli odděleni. Jo. To jako ti si fakt nesedli. Jinak to je zajímavé, klepu nevíte. Dobrý. No a už je taky umíme líp odtrhávat než dřív. No už máme víc zkušenosti. Když pejsek utočí na jiného pejska, umíme líp zareagovat, nebo i když by šel na člověka, umíme líp zareagovat. No my jsme dokonce byli podívat za panem Desenským. No to, V jižních Čechách s Kvídem právě. S tím, že teda ať nám poradí, jak jako na něho, protože to bylo v době, kdy to vypadalo, že ho budeme vracet, nebo my jsme nechtěli, ale prostě jako sami v útulku nám řekli, tam jeli s náma právě i z toho útulku, že když to nepůjde, tak ať ho vrátíme, že prostě takhle nemůžeme žít. Jo, nás mají strach. Jo, no a teda pan Desenský nám neporadil. Ale ona potom, Irenka, asi sama tak nějak prostě intuitivně, jakoby jsme to prostě zvládli. Jsem za to ráda, že jsme žádného pejska do toho útulku nemuseli vrátit. Emílek byl taky už nachystaný do útulku, protože se vyválel, když jsme si ho přivezli v kočičích hovinkách. On strašně smrděl a on na sebe nedá chytnout. Aha, takže on chodil v těch kočičích hovinkách.
oni už jako byli si pučit odchytové rukavice a prostě nepomohlo nic, tak už jsem volala, ne, už jsme chtěli volat do Svitav, že ho tam odvezem, že fakt nevíme, co s ním, ale pak Irenku, či já jsem byla ve škole, já jsem učila, Irenku napadlo prostě vzít kartáč na auto, rukavici, ono bylo naštěstí teplo a prostě ošplichali ho a tím kartáčem ho umyli, takže taky dobrý, ale už fakt měl zbalený baťoch. No mě teďka ještě napadlo, co bychom mohli dát do bonusu. Já nevím, jestli jsi třeba mluvila, vy jste tady nedávno měli, to mě napadlo ve spojitosti s tím panem Desenským, vy jste tady měli nějakého pána, co Drábka. Jakoby... Pan Drábek. Jak to říct, jakože... Duchové. My jsme tady měli určitou negativní energii, která... Měli jsme tady negativní energii, která mě upřímně děsila a jako já vím, že tomu spousta lidí nevěří, já jako chápu, ale prostě byla tady, já to vím. A více bonusu. Tak, protože mě Včetní zajímalo, duchy. Protože vlastně my jsme si říkali, že to pak řekneme a ještě jsme se k tomu nedostali, mě napadlo, že bychom to mohli dát. Ano, takhle. Tak to je dobrý. A potom, doplňková, ty sama troufla bys na dalšího problémového pojistka, nebo chceš brát jenom ty hodné? Protože když budeme brát takhle, vzít víc problémového je uvozovky jako větší dobrý skutek, než třeba vzít hodného grandíka. Ale už je to moc filozofování. Moc filozofování, protože v podstatě, když si toho pejska bereme, tak my nikdy nevíme, jak se bude úplně chovat doma. Mm. To nikdy nevíme. Často vás to překvapilo, že no, Tulku si Emilek, řekl něco, nebo Emilek, když jel ze Svitav, tak seděl Irence na klíně a byl to ten nejhodnější pes. Jo, v momentě, kdy přišel k nám domů, tak začal vystrkovat růžky a pak nás pokousal všechny a my už teďka víme, jak na něho, ale jako on se ten pes chová úplně i k Vido. A Šaliček je taky víc zlej než u Tulku. Šaliček, o Šaličkovi nám říkali, že to je hodný dědu Lenka, který má strašně smutný osud a jenom tak chodí a ťapká. No Šaliček není vůbec hodný dědu Lenka, to je mizera, který ho prostě klidně musel líbí napadat slabý kusy tady u nás. On my mu říkáme neandrtálec. On napadá chromou máničku, napadá slepýho ječmínka. Jo, on prostě, on je, samozřejmě tak ho nevrátíme, ale je to mizera, který se choval úplně jinak. Ale oni se prostě taky dokáže pět. Vlastně Šaliček je od vás. Ano, a to je ten z toho lesa? Ano, to je ten z toho lesa. A potom ještě ze Zlína máme Muka a potom jsme měli Koránka. Tak je pravda, že oni se jinak ti pejsci, že nikdy nezažili asi to, že budou doma s tolika pejsky. Že třeba i v tom útulku, když je tolik pejsků, ale jsou tam odděleně, že a je to takové. Ale některým se to strašně líbí. Nemusí si tam tu pozornost těch páníčků. Třeba Koránek tam nás dost děsili, přitom on byl zlatý teda. To byl nejhodnější. Ale některý psi se do té smečky zas okamžitě začlení a je úplně pohodě pokoj. Třeba. Olínek, jo, no tak Olínka toho máme. Olínku, pojď si tady ukázat, pojď. Ale nechce být vidět. No, Olínek jsem přišel úplně vlastně náhodou. No, ale někteří, ten se začlenil hned, Alfíček se začlenil hned, teďka vlastně i ten nejnovější Grantiček taky. No, některým to trvá trošku díl, ale jakoby ti problémoví a velcí, těch už teďka tady máme hodně, takže si myslím, že ani už na ně není místo, tady už fakt jako máme plno. Máme hodně velkých pejsků. No, tak teďka možná k tomu stop stavu, vy teď máte 27. Vlastně se doplnilo, co jste teďka dovezli Grantík. Jakoby dva mladí a 25 starých. V podstatě. Jo, jako říká, jsme si koupili sami, tak... ten je jako náš, toho jsme ale chtěli od štěňátka. Ano, jasně, tak je taky pejsek. No a Olínek, ten patří do smečky, ale jako my jsme ho zachránili jsme mu život, protože ho chtěli vlastně utratit. A ten je mladší. On má 5. Jenže majitelé ho, on utekl, porazilo auto, krvácení do mozku, zlomená nožička, otřes mozku. A pán ho donesl, ať ho utratí, protože je v insolvenci a nemá na to, aby to zaplatil. No tak volali Irence, jestli o někom neví, tak nikdo ho nechtěl, tak jsme si ho vzali my. Irenka to všechno zaplatila s tím, že by mohli do adopce, protože je mladý, ale on je tak strašně úžasný. To je takový sluníčko, který se navěsilo okamžitě na ty pejsky. On miluje velký pejsky, že tady asi zůstane, protože slyšíte Mašenku, pojedeme na pohotovost. No. Takže teďka bych řekla, že máme stop stav a nemuselo by teďka už nikdo umřít. A že bychom si tu smečku teďka mohli nějak budovat, že nejhorší jsou ty odchody. No. Jasně, no. Víte, Olínku. Tak bychom se možná mohli dát do bonusu, jak se vyrovnáváš se smrtí, ono to tak bude trochu Souviset s tím panem Drábkem, takže ano. To můžeme... Jo.
No a mě ještě teda napadá k tomu stop stavu, myslíš, že teda těch pejsků je teďka tak akorát, no. Nebo už cítíš, že je jich třeba hodně, no. Že už se to hůř zvládá, nebo naopak no. Byste klidně ještě vzali dalšího? Je jich moc. Je jich moc. Je to už asi naše úplně nejvyšší hranice, kterou můžeme mít, protože když chceme opravdu se o ně starat jak rodina, že venšit, česat, koupat, krmit, léky. Teď máme už některé chudáčky na plynečkách, protože jsou dementní. Tak už těch 27 jakoby je naše hranice, kterou ještě zvládáme v pohodě, někdy teda mý v pohodě, ale zvládáme, ale já už i prostorově a časově ne. To je naše úplně nejvyšší hranice a dokonce klidně si myslím, že bychom mohli časem místo velkých vzít nějaké menší, nebo i třeba tu hranici posunout malinko dolů, protože už je to opravdu hodně náročné. Třeba včera, když jsme přijeli večer o půlnoci domů, jsme byli u Ústí nad Orlicí, u známých, no neznámých, to jsou prostě naši nejlepší, to jsou naši nejlepší kamarádi, to jsou naše spřízněné duše. Kdybych řekla známé, tak to je urazím a sebe taky. Tak nemůžeme jít hned spát, nemůžeme hned si dělat svoje, ale prostě vždycky první je ta smečka. Takže 27 za mě, mluvím jenom za sebe, je absolutní strop a už nechci víc. Ale třeba kdybychom si řekli 30, tak zachráníme víc životů. Jako, že ten a potom 35 a 40 jo, a 60 potom, ano, a budeme mít těch pejsků. Člověk nebude spokojený, budeme mít těch pejsků 6 tisíc, ale vždycky každým. Je potřeba zachránit víc. Takže když by ti někdo zavolal, jako, že když si nevezmeš mého pejska, utratím ho, tak řekneš, běž ten. No tak ať, když to řeknu úplně natvrdo, ať počká, až nám nějaký umře. Jako opravdu, jako ten seznam je nebo dlouhý. Zkusit třeba nějak někoho jiného, kdo by si ho vzal. Ne? Jako je to strašný. Ale Jirenko, kdybychom brali každého, kdo ti zavolá, tak se rozrosteme na opravdu 600 psů. To nejde. Prostě nejde. Je to tak, no. Je to tvrdý. Člověk si musí nastavit nějaké hranice, co ještě zvládá. Ale jednou řekla Tereza Maxová krásnou věc, já to nebudu citovat úplně, protože to nevím, ale v tom smyslu, že jí, když začínala, bylo, ona teda samozřejmě jako zachraňuje děti, takže jí bylo strašně líto úplně všech na světě. Ale pak si řekla, takhle nemůžu a prostě budu vděčná za ty, který zachráním a na ty ostatní ne, že nebudu myslet, ale prostě nemůžu zachránit všechny. My to máme stejně. My nemůžeme zachránit všechny pejsky na světě. To nejde. Tak aspoň těch 27, jdeme každý tomu minus jeden, rik, tak 26 je tady zachráněných a co už jich odešlo za duhový most. To se bychom měli fakt, aby to nebylo na úkor těch stávajících pejsků. No to nejenom na úkor rodiny, stávajících, ale na úkor i nás, protože to, my fakt třeba kolikrát nemáme čas ani si pustit televizi. Jo, neříkám, že to je nějaká jako úžasná jako poznášející zábava, ale jako by po dlouhé dní si sednout a podívat se na nějaký pěkný film. Zdenda tady koupil Netflix a já osobně se na něho dívám tak minimálně, že prostě člověek už padá potom a ustáde spot. Já mám jedno dítě a jednoho pejska a manžela teda a vím, jak je to jako složité. Když večer si opravdu jsou aspoň na chvilku třeba, jsou týdny, kdy třeba celý týden si nepustím ani to. A teďka třeba jo, teďka zrovna malá má dobré období, kdy chodí, že já ji uspím, vezmu třeba, přečteme ze 3-4 pohádky z takové velké knížky a ona potom, já zhasnu světlo, ona si lehne a prostě třeba za 10 minut usne, tak jdu dám do postýlky a jdu dolů, jo, ale třeba dostanu se dolů v 11:30. Takže já si třeba pustím jeden díl seriálu. Ale předtím to tak nešlo, předtím jsem tak byla unavená, že už jsem šla spát. A spinka až do rána malá? Spinka až do rána. Tak to je paráda. Jo. No právě mě teďka na... No, jak mě spáváme napadla... my? Ne. myslíš, že bych měla mít dítě. Ano, to teď to, já jsem na to přesně myslela. Jestli jsi četla, protože my jsme vlastně nahrávali s Irčou ty otázky a odpovědi. Já jsem to vám se říkala, ona to nečetla, myslím. Ale trochu si mi něco říkala. No a vlastně se tam strhla trošku jako diskuze o tom, jestli mít miminko nemít, jestli to takhle jde zvládat, tak co na to máš názor, ale dáme to do bonusu. Mně taky napadlo, že bychom to dali do bonusu. No to jo. Tak jo. Takže jo, to tak doufám, vás někoho všichni, zajímá názor maminky. Tak jako mazíte na Hero Hero. Jo? A ještě mě teda úplně hned na začátek jsem chtěla, pak jsme se teda rozvykládali, ale napadla mě otázka, když vlastně Irča přišla s tím, že by chtěla založit spolek, jak jsi na to reagovala, nebo jaké byly, chtěla jsi do toho jít hned, měla z obavy? Ne, to bylo asi úplně společné rozhodnutí, protože my jsme ty pejsky jakoby společně navyšovali. Tady první byl vlastně Arínek, toho jsme koupili, ten vlastně přišel Poronovi, toho jsme koupili, to měl rodokmen, stříbrný trpasličí pudlíček, k němu jsme za 4 roky adoptovali Cvrčínka,
po něm Vilíčka, potom Tonička, potom Míšu Černého, Emilka a Ferdička. Ferdiček byl číslo 5, to jsem teďka řekla přeházeně. Mm-hmm. A to bylo takových našich 7 statečných, mm-hmm. který jsme pořád měli jako obyčejná rodina, mm-hmm. sami jsme si je financovali, jezdili s náma i na dovolené, jsme byli na několika psích dovolených, bylo to super, těch všech 7 bylo v Novohradských horách. Potom ještě přišli další a asi až do počtu 12 pořád jsme to financovali jako rodina a šlo to čím dál tím hůř. Jasně. A přišel Moulinek, náš velikánský, úžasný kříženec Rottweilera. Ano, to jsme vlastně, no. To a s Moulinkem jsme si řekli, že bychom mohli pomáhat ještě víc, kdyby no, my jsme byli zoufali, že ho nemohli vzít a zároveň ho nikdo jiný nemohl vzít. Takže to ne, že bychom mohli pomáhat víc, to spíš, že jsme nevěděli, jak to udělat. No, ale i tak jsme si říkali, že bychom těch pejsků mohli zachránit ještě víc. No, pak nás to napadlo i hodně těch velkých krávy. Mm. No, ale Moulinka už jsme nezvládli finančně, no. Mm-hmm. Tak se vlastně založil spolek a začali jsme navyšovat. Řekli jsme si, že budeme mít strop 15, no. Pak se to posunulo na 18, na 20. V dalším díle se tam jak na to babička reaguje. Babička, to bude zajímavé. Babička, ale v podstatě vždycky. To ještě můj tatínek žil a když se začali navyšovat ti pejsci, tak on ještě potom těch prvních 7 statečných věděl jménama a potom mě vždycky říkal, už jenom říkej, kolik máte. Jo, už jako jenom řekněte počet, ten už pak kapituloval. Nakonec, jak byl starší, tak už potom aj ty pejsky přijal. Kapituloval, ano. No, my jsme vlastně ten spolek tak nějak jako založili cíleně všichni, jako já jsem řekla hned Irence. Ale tak babička se za něho napřed strašně styděla. No, ona se za něho stydí furt, podle mě. Je to už lepší možná. Ona jakoby, tady ta pomoc těm pejskům, ona má pocit, že žebráme u lidí o peníze. Jo, jakože spíš se stydí za to, že od lidí jako... Stydí se za nebo to, že... Nebo že vám lidi posílají peníze. Že není doma až tak čisto, jak by si představovala. A že cizí lidi tady vidí ten rozbořený dům, když jsou bazalky doma a tak. Jo, a vzhledem k tomu, že nás odsoudila i moje vlastní rodina, právě. A to nechci rozvádět, nebudu jmenovat nic, tak to babičku ještě utvrdilo v tom, že to není úplně, ale ona je tak hodná, že nám pomáhá, drží s náma basu. Ale myslím si, že kdyby bylo úplně po babičinem, tak máme třeba 3 pejsky, Irenka chodí do práce, má vysokou samozřejmě, nejenom bakaláře a žijeme jakoby tím normálním životem, ale ona je tak hodná, že prostě jako nám pomáhá i s tímto životem, ale myslím si, já jsem s ním srozuměná, já to beru jako naše poslání, i když teda sama taky chodím do práce. Ale babička si myslím, že je tak strašně hodná, že nám pomáhá, ale že úplně jako poslání, já nevím, jak to že ona to má, však se jí pak zeptejte. Ale na druhou stranu si myslím, že kdyby právě od těch lidí vysta naše rodina a tak kdyby oni jakoby podpořili, tak podle ona je hodně ovlivnitelná, že podle mě by lusknutím prostě na to dokázala být hrdá a to, ale ona prostě hrozně ovlivnitelná těma lidma. Je, ale jako pomáhá nám teda strašně moc. Třeba včera, když jsme byli celý den pryč, tak ona vlastně hlídala tady ty pejsky. Jo, a i když jsme přijeli na nás čekala, jo, měla je přebalený, měla tady uklizeno, jako fakt jako přední respekt, obdiv. To je obdiv. Hodná, no, protože obdiv. Ona oslava 80. Ano, ale to jako zase by nám někdo neříkal, že je naše otrokyně, jo, ona to dělá, protože chce, ona je velice čilá, činorodá. A já i kolikrát už říkám, aby stopla. Já právě často, nebo spíš jsou svědky toho, že lidi, jak už do toho důchodového věku, nebo už to nechodí do práce, ne, třeba ti už jsou starší, tak ti kamarádi už nejsou, že? Ano, nebo to, ano. Tak spíš jako jsou tak jenom doma, nudí se, vlastně jsou rádi za tu společnost, takže když má furt kolem sebe tolik pejsků a může s váma jakoby nějak fungovat, že se cítí možná i jako díky tomu a taková potřebná, nebo... Hlavně, no, nejhorší, aby zůstala sedět jenom, jo, no, a koukala... No, vždy skončil tím, že on si ještě řekl, by vybil mozek televizí, no, že tatínek byl, ale on byl těžce nemocný, no, prostě zůstal sedět a to už potom šlo úplně do háje všechno. No a... Babička poletuje pořád, akorát jí musím vždycky říkat, mami, už dost, jako, tak se snažím na nákupy zavést autem, jo, byla k 85 dní v těch Jevanech, aby si odpočala, jako snažíme se, aby třeba po obědě si šla sednout, ona si hrozně ráda čte, tak aby si četla, jakoby musí mi trochu hlídat, aby taky měla nějaký odpočinek. Ale ona ráda, ona, já si říkám, že až ona přestane, tak to bude jako zlý, že fakt jako... Pane Bože, ať je tady s námi babička, co nejde. Babička, ale jde, tak to je parťák, to fakt špatně.
jako v parťák, no. No a ke čtení teďka trošku. No. Kdy ty čteš, nebo máš nějaké třeba, že si fakt stihneš každý den něco přečíst, nebo vím, že Jirča má ráda ty čtecí rutiny, tak jestli máš třeba nějaké oblíbené místo, kde si číst, nebo jestli si k tomu vaříš kávu. Já jsem si dřív četla v křesle tady, v obyváku, a to bylo moje oblíbené místo na čtení, ale teďka, protože mám bolavé záda, tak já vždycky, když si ty záda rovnám, tak vlastně musím u toho ležet, tak když si ty záda rovnám, což je většinou po obědě, tak u toho si čtu. A protože u toho vlastně musím ležet, aby ty záda si odpočaly. A tak u toho si strašně ráda čtu a potom večer úplně než jdu spát. I včera, když jsme přijeli, tak jsem si tak ještě 4 hodiny 20 minut četla, ale jako ty chvilky na čtení těch je málo. No teďka o prázdninách je to lepší, ale až půjdu do školy, tak už zase ty chvilky budu krást, ale jako a ty míváš vlastně, ty pracuješ odpoledne. Já pracuji odpoledne. Takže spíš si čteš večer nebo dopoledne? Večer, dopoledne ne, Teresko, dopoledne se tady lítá kolem domácnosti, pejsku, máme veteriny. Takže právě já začínám ve škole až později, já jsem si dala začátek vyučování až o 2 hodin, abych právě jednak dopoledne stihla co nejvíc pomoct s pejskama, nebo naopak, když Irča jde na veterinu, tak zase třeba já jsem doma s těma ostatníma, nebo taky je potřeba něco dělat doma. Ano. A pak si po obědě musím na tu chvilku lehnout a pak teda odcházím do školy a chodím kolem 7:30 domů. No mě třeba, to je takové, jako co mě teďka napadlo, jo, jak říkáš, že jo, musí se doma i uklízet a že babička s tím trošku, že by třeba chtěla mít víc uklízené, tak mě napadlo, kdybyste časem třeba na to získali nějaké prostředky nebo prostě vám chodilo třeba víc peněz. Jestli jste někdy přemýšleli, že byste si třeba někoho objednali domů jako nějakou paní uklízečku nebo nějakou firmu, klidně jenom třeba nárazově, jenom jo, vím, že právě podle mě je to v dnešní době hodně jako lidi se za to hodně stydí, jo, za nás by měl někdo uklízet, to je hrůza, ale já znám spoustu matek, co třeba fakt to nezvládají, mají toho moc, chcou ten čas trávit jinak než tím úklidem a prostě mají třeba jo, jednou týdně tam chodí paní na úklid, nebo i starší lidi, jo, vím, že třeba jako... A k Elišce taky chodí paní na úklid. Že už to není tak každý jako tabu, týden. Jak to no, bylo před pár lety. Velký účet, že? Tam si to může dovolit. Spíš, no. Ale kdybyste na to měli ty peníze, tak jestli třeba byste to ocenili. Mě by asi bylo trochu trapný, že by se tady hovinka a čurání, že by se to musel s tím člověkem domluvit, aby mu to, aby se fakt neštítil tady uklízet, no. To jo, ale tak ale já bych, když třeba lidi chodí uklízet k lidem, co jsou ležáci, tak tam taky hovinka, přebalují, jo, lidi. To uklízíme, kdyby někdo přišel, tak to by bylo pozbírané, uklízené, všechno vydezinfikované. Tady jde spíš o to tak jako nárazově. Třeba já jako uklid třeba mám ráda. Třeba umít okna, no, jo, ano, nebo umít okna. Prahy, jo, takový, fakt ten uklid, co jako... Já bych se za to nestyděla. Já taky ne. Ale to zatím je hudba budoucnosti. Zatím si to musíme udělat sami. Ale mě třeba jako baví uklízet. Já ráda uklízím, když je na to čas, ale většinou teďka poslední dobou je tolik různých povinností kolem těch pejsků, že je pravda, že třeba to řeknu úplně upřímně, okna je potřeba nutně do podzimku umýt. Ale na tak velký úklid momentálně není čas. A i s těma zádama, já vím, jak si říkáš, že bolí záda, já mám taky záda v háji, když to řeknu natvrdo a prostě já to okno, já umiju třeba 1-2 a už ty záda cítím a musím se lehnout, protože mě by to odrovnalo na celý den. Ty máš taky problémy se zádama? Já mám plotinku vyhřezlou v bedenní části, no já jsem byla na 2 měsíce úplně ležák, takže když měla beninka 8 měsíců, mě to šlo do pravé nohy, mě to střílelo. A já jsem fakt měla tak jako, mě úplně, já jsem měla takové mravenčení, takové, i kdyby křeče furt v noze. Měla fakt 2 měsíce v kuse a já jsem byla ležák, já jsem byla ráda, že jsem si došla na záchod, mě musel sprchovat manžel, protože já jsem nemohla, jako já, nejhorší bylo sedět, chodit, já jsem musela jenom ležet. Ano. No. A furt musím cvičit, no, jako furt mě to, i teďka třeba, když už sedím nějak blbě to, tak mě to prostě bolí tady, jako, už mi to nechodí do té nohy, spíš mívám občas křeč, ale to jenom tak třeba, jako, když se probudí člověk, nebo občas. Ale předtím já jsem musela mít silné prášky na bolest a cvičila jsem, rehabilitovala jsem každý den a hrozila mi, já jsem to měla na operaci, mi říkali. Ale tím, že jsem mladá, tak to zkusili jako konzervativní léčbou, jako tím cvičením, ale říkala ta neuroložka, že kdyby se to fakt, kdybych už to nevydržela, tak ať řeknu, že mi zařídí to operaci. A můžeš mít mimčo? Další. Že mamce to nějak zakázali, že? No, já jsem byla na první operaci v 25. Takže byla na operaci. Na dvou. Na dvou. Mě srazilo auto a vlastně nevěděla jsem, že mě ta plotinka praskla a to se projevilo až za hodně roku. Jo, tak to je přímo praskla. No. A v 25. jsem šla na první operaci, ta byla akutní, že jinak ochrnu na pravou nohu a řekli mě, že asi mi děti nemůžu, protože to nepůjde, pak naštěstí teda...
Mám jedenku. No, ale všichni mi říkali, že se to za chvilku, že, no ne, ale že se to za chvilku projeví na druhé straně a půl na druhou operaci. A já jsem cvičila, hlídala se všechno a snad na, málem na den do 20 let, 45 jsem šla skutečně na tu druhou. Takže mám operovanou páteř dvakrát. A je to na houby, protože ty záda už prostě nejsou ne, moje. Ne, není to už, no já to, a to já jsem ani na té operaci nebyla. A už tak, tak to nechoď. Cítím, že tam prostě... Zkus co je, nejvíc vydržet, no, abys tam nechodila, no, protože ty záda už nebudou nikdy tvoje. A to mamka vlastně maká kolem těch pejsků. Taha, pejsky. No, ten nejhorší, pro mě nejhorší třeba nosit malou, nebo já tak říkám někde, já už ne, prostě ne. Prostě musí buď někdo jiný, nebo koče, proto já často beru i kočárek, protože to je, že protože já fakt jako těch víc kilo, nebo cokoliv těžkého, já radši to prostě netahám. No, když, ale tak těch to já přesně to je, znám, jak ti je, no. To je blbý. Já taky teďka, když no, už sedím... ty knížky, no. No a knížky snažím, prostě... Snažím, aby mám moc netahala. No, no, to je taky, no. No, jako já bych měla správně, zvedat věci do 2 kilo. Jo. Což jako... Což je, jako... Cože, to pak jenom balík flašek z obchodu, jako... No, no. Tak jako prostě rozumně. Třeba vím, že se nesmím předklonit a cokoliv vzít prostě jako švihem, jo? Jo, musíš si čapnout nohama to spíš. Mamka má hlavně ještě mozek k tomu všemu, no, ten hydrocefalus a nádorek, ale ona tam má něco, co mi ne. No jasně, no, já mám ještě trošku nemocnou hlavu, no. Tak, to už necháme být. A co to být. Natáčení teda ještě? Ještě v rychlosti. No, poslední otázka, no, jak, Teresko, chceš se to na něco? Ne, nevím, co konkrétně. Já taky nevím, co jaké to je točit na YouTube? Jak tě to baví, krom toho vlastně domov důchodců propisky, tak ještě točíme. Já jsem stydlínek, takže já než se k něčemu dokopu, tak se mě nechce upřímně. Irenka mě musí vždycky uhánět. Naše maminka jako babička, ta je úplně jiná. Ona Irenku uhání, že už chce zase natáčet. A že už má načteno tolik knížek a že už zase chce. A zase Irenka uhání mě, že už jsem třeba půl roku nenatáčela a že bych chtěla, abych natáčela. A když si už potom sednu a natáčím, tak se rozkecám s odpuštěním, říkám to lidově, a jde to. Jo. Ale musím si sednout a začít mluvit. Pak mě to baví. Takže baví tě natáčení. Jo. Ale nesleduješ nikoho aktivně. Že bys takhle třeba poslouchala něčí nebo četla typy. Kromě smečky z Knihánkova a jako takhle Knihánkova, tak ne. Vy si bereš inspiraci, protože jsme třeba koupili 2 ty knížky díky Lenka Prák. Jo, ano, za to moc děkuju Lence, ale to jsem viděla na Instagramu. Doporučení. Takže takhle vlastně ta tvorba jiných jde trochu mimo tebe, dá se říct. Není na to čas. No, jakoby já, když něco dělám fyzicky, tak mám sluchátka a poslouchám svoje milované Two Steps from Hell, což je taková heroická hudba, nádherná, taková epická, kterou já zbožňuju. A moje přání tajné je, že bych někdy chtěla hrát v tom jejich orchestru, protože tam vlastně hrajou mezinárodní hráči, oni jsou vlastně úplně jako to, já jsem si myslela, že oni jsou nějací mladí, pobytí řetězama, že Two Steps from Hell, a to je naprosto nádherný, úžasný vlastně orchestr složený z mezinárodních hráčů, a oni se obměňujou a to jsou třeba jako lidi v mém věku, co tam hrajou. A byla jsi někdy na jejich koncertu? No nebyla, protože když jsem je objevila, tak jsme chtěli, oni měli být v Praze, začal covid. Takže a teďka jako by tady poblíž nikde, ale jakože moje velké přání by bylo aspoň jednou na živo slyšet. Ani v Evropě vůbec letos. Ale pravda je, že když sleduju ty jejich živé, na YouTube právě, ty jejich živé koncerty, tak jak mám naposlouchané ty jejich slavné hity, když je nahrávají ve studiu, tak jakoby by bylo úplně úžasný slyšet, že oni většinou na těch živých koncertech to hrajou jinak. Improvizujou a to by bylo prostě pro mě úžasný slyšet. Tak třeba někdy jako by se mi to splnilo. No a ty hraješ na co teda? Já jsem vystudovala na konzervatoři hoboj. Hrála jsem i na klavír, nebo hraju i na klavír, ale teď se věnuju zobcové flétně, protože tam mi strašně baví. Chodila jsem na všechny možné kurzy a semináře k Honzovi Kvapilovi, který je úžasný. No víš, tak to byste někdy s Jirčou mohli obědojet na kytarovku k nám a mohla by se s nám přidat na flétnu. No, mohla bys hrát? Zahrát. Jo. Že tam tak jako spousta lidí, někteří si tam jeho harmoniku berou, housle, co jako fakt všechno, když někdy i klávesy, když byla jako možnost fakt cokoliv si donést, takže klidně někdy doroste. Tak ono třeba... to většinou bývá v úterý, tak museli byste si... Jak byste měli čas a pejsky to, tak dojet a my to míváme tak od 6. No a já v úterý učím do 7:30. Jo, tak to. Takhle buď teďka ještě přes ty prázdniny, anebo...
Nebo někdy bývá i třeba akce, že to udělají něco, je, třeba na tom vlastně bude to i na tom, kytarovka bude i na dalším marketu, který máme teďka 28. To jsme ještě ani v podcastu neřekli, takže 28.9. na státní svátek a tam je uslyšíš, že jsi tam budeš. Určitě ano. Budeš, no, já bych ráda. No, tak vidíš, tak si sebou vem flétnu. 28. září, no, možná budu mít flétnové semináře, ale to snad začínáš v říjnu, mám pocit. Ježi, tak snad to konečně vyjde. Ne, oni snad nedají flétnový seminář na svátek. Tam fakt nebyla hodně dlouho. Jo, to je pravda, to by nedají na svátek. To nedají na svátek. Jo, takže pokud budete chtít, tak za náma všichni dojděte na market, teďka bude tam. Myslím si, že tento bude hodně takový jako už promyšlený a fakt se na něho moc těším, protože tam bude vystoupení dog dancingu. Konečně, já jsem od prvního marketu hledala někoho na dog dancing a teď jsem konečně našla slečnu, která do toho chce jít. Takže bude vystoupení dog dancingu, bude tam kytarovka, a bude tam fotokoutek a tentokrát bude zdarma pro lidi, takže si budou všichni moc nechat udělat fotku s pejskem, s dítětem, klidně se lidi. A pak tam, co tam ještě budeme mít? Masáže. Tam spoustu, ano, masáže no. Vlastně taky. Budou tam zase. Masáže zase budou a bude i zase Zuzka, fyzio, smyslová zahrada pro pejsky, takže fakt tentokrát si myslím, že to bude. Že doufám, že vyjde počasí a bude to všechno tam i úžasné. Přijdou nějací naši pejsy, jestli tam budu já, tak tam bude Olínek. No. Určitě. Takže ty si vem flétnu a můžeš si zahrát s kytarovkou. Dobře. Tak to tak dobře, jo. Dobře. A já bych vám chtěla začít točit ještě takovou povídací rubriku na určitá témata, tak na to se moje první téma velké je my a duchovno. Duchové, posmrtný život. A na to se půjdeme teďka trochu vrhnout v tom bonusu, protože mě už je už takhle asi. Mamka byla obětí pedofila na konzervatoři. To ještě tak neví. Pedofila, jako no. Pedofila úplně ne. Mm-hmm. Ale víš co, Irenko, to je vždycky natolik jakoby... Vždycky obětí to teda si... Jako jo, no, tak ne, ne já to ale nechci říkat takhle otevřeně, až takhle, jakoby, že to na mě vybavneš. To bude v nějakém bonusu. To bude když tak v nějakém bonusu, pokud o tom budu chtít mluvit, jo. No. To bylo dost škaredý a momentálně, jako, o tom nechci mluvit. Ani o tom nechci mluvit. Tak to je dobře. Tak jo, tak se všichni mějte hezky. Dorazte na Psí a knižní market v září. Ano. Budeme se na vás těšit. A kdo budete nás chtít podpořit, nebo hlavně Smečku Sněhánku, a tak si poslechněte i bonus. Takže všichni, co komentovali můj život, tak... A já bych chtěla ještě poděkovat tady Teresce, jednak, že ona je nesmírně úžasná, milá, mladá dáma, máme ji strašně moc rádi a že je takový náš strážný anděl. Takže jako i Teresko, i já tobě moc děkuji, samozřejmě jako Irenka, to je můj parťák, takže tata my zase děkujeme jako... tobě, že jsi šla do toho si s náma povykládat. A to já jsem se těšila. Třeba ještě mamka někdy přijde do nějakého. Já jako ku podivu o knížkách se musím nutit, ale tady na to natáčení jsem se těšila. Jo. Tak my jdeme na bonus. Mějte se krásně, na shledanou. Ahoj. Jo a ještě já vlastně jsem zapomněla, já mám doporučení na knihu tentokrát, my jsme totiž poslední dobou na to trochu zapomínáme a už jsme si říkali, že to ani nebudeme ukazovat, protože ty knížky nevždy máme u sebe, ale já jsem si dneska vzala, je to doporučení od George R.R. Martin, Svět o ledu a ohně, a je to vlastně kdyby rozšíření ke hře o trůny a... Je to celá historie vlastně toho západozemí a tady prostě toho fantasy světa, co on vymyslel. A ono totiž teďka hodně jede na HBO, teďka byly nové díly Rodu draka a všude to na mě vyskakuje na Facebooku, na Instagramu, tak jsem si říkala, to je ideální, to já jsem si taky teďka četla znova. A ona je nádherná, vlastně ta knížka. Je taková velká, jsou tam strašně moc ilustrací, jako fakt nádherná a je tam všechno, takže kdo má rád hry o trůny, nebo Rod draka, tak doporučuji si k tomu pořídit tady tu knížku a dozvědět se vlastně víc, jak to bylo před, jak to bylo po a celou tu historii toho světa. Takže to je moje doporučení. A to napsal ten pan autor přímo. Jo, přímo autor a pak jsou tady další autoři, to jsou asi ilustrátoři, ale bych řekla. Nebo možná asi ilustrátoři. A mám ty knížky dones, nebo stačí o nich stačí jenom říct? Stačí asi říct. No, tak pro mě knížka mého života, to ale všichni ví, kdo mě sledujou, je knížka od pana Kariky Na smrt. Jo, tak to i Irča. To je prostě tak kniha. Tak zkus nějakou, doporučit nějakou jinou, protože to by zaznělo. Tak Čtvrté křídlo. Nová vlastně fantazi. Vyjde od Rebeky, jako na smrně. Ježišmarja. Jalovis nebo nějak tak? No prostě všichni víte. Čtvrté křídlo, draci, nádherná ořízka. Vyjde na podzim druhý díl. To mě úplně dostalo. Všichni o tom mluvili, tak já jsem si říkala, tak to nebude tak úžasné, je to fantazi. A propadli tomu všichni, i já. Já jsem viděla tu obálku, no. Ne, jako, jinak ta obálka je překrásná, ale to čtení tam, vlastně oni spojili takový jakoby dobrodružný příběh s takové
nějaké, já jsem si to tak představovala, já nevím, dobu renesance, s tím, že vlastně v tom světě jako žijí i draci, kteří prostě jsou velice nemilosrdní, dokážou jedním plamenem prostě člověka spálit, anebo si ho také vyberou jako svého vlastně životního druha a ti lidi na tom svém drakovi jezdí a lítají a bojují. To je to v podstatě skoro ano, ale to je tak nádherně napsané. Je tam takový jeden oblíbený, malý, trošičku nepovedený dráček, jo, který je takový trošičku legrační, je to i smutný, já jsem u toho i brečela. Jako, tak, jako z fantazy to čtvrté křídlo strašně moc doporučuju. To opravdu jako... To by se mohlo líbit Bráchovi. Je opravdu jako to, jestli můžu s klidným srdcem, to se líbí i lidem, co nečtou fantazy. To je... Tam ti draci jsou tak úžasně vlastně spojení s tím lidským světem, jo. Ale tak nádhernou myšlenkou. Mm-hmm. Ale ona je to jako vyvražďovačka, jo? Tam se jako nikdo s nikým nepáře. Jo. Tam se každý večer vždycky přečte seznam mrtvých a hotovo. A jde se dál. Jo, jo, jakože jo. To je docela jako tvrdárna, ale krásný. Je to i zamilovaný samozřejmě, že to jako fantasy být musí. Ale tak jako hezkým jako způsobem. Moc se těším na ten další díl. Mm. Takže když teda na smrt už je tak proflákla u nás v naší rodině, i když maminka třeba se neodvážila to na smrt přečíst. To je tak strašný a tak jako drastický, že ona jako na to nemá sílu to číst. Takže no. Takže čtvrté křídlo. A tak je čo? Jo, abych řekla Útěk z pekla a to četla vlastně i mamka, jestli si to pamatuješ, to je knížka takový jako útlý thriller, taky si myslím, že je dobrá pro kluky nebo pro lidi, co neběžně čtou. Já vím. Vlastně jak je ta věznice odříznutá kvůli bouři a jdou tam proti sobě, vlastně otevřou se všechny cely, protože jim ti dozorci chtějí dát nějakou jakoby šanci, aby přežili. A různě tam ti vězni jdou i proti sobě a teď ta jedna nová dozorkyně je tam zapomenutá, že tam vlastně pracuje nově, tam je si první den. Úplně první den nastoupí, no. Toto je vynikající vlastně survival. To se mi strašně líbilo, tam nejenom, že tam vlastně jsou ti vězni a teďka, když tam přijde ta strašlivá bouře, teď oni jsou odříznutí od světa, nefunguje proud, jsou otevřené cely, protože oni je nechtějí nechat teda úplně utopit, tak než ti dozorci vlastně zbaběle prchli, tak jim ty cely otevřeli, aby měli šanci zabojovat o život a zapomenou tam tu novou dozorkyni, která je tam první den. A teďka oni vlastně prochází tím vězením, aby se dostali někam, kde by mohli mít šanci přežít. A teď jak ti vězni, vlastně jak se tam ukážou ty charaktery v tom vlastně vyhroceném čase, jo, to je výborná kniha. A čte se dobře, protože ona není silná. Třeba jako čtvrté křídlo je silný, na smrt taky. I když já bych si přála, aby byly ještě silnější. Ale tato se čte jedním dechem, to se dá dát za večer. Tak to si pamatuju. Tak děkujeme, maminko. Tak tohle už je teda od nás, že? A jdeme na bonus. Jdeme na bonus. Ahoj.